Vysoká škola Báňská, Technická univerzita Ostrava, zajišťuje přípravu vysokoškolsky vzdělaných odborníků v oblasti požární ochrany a bezpečnosti průmyslu již bezmála 40 let. Rozvojem průmyslu a užitných technologií či stále širším používáním řady nebezpečných látek se postupně zvyšoval tlak na profesionální zaměření absolventů. Dopředu se začala drát otázka analýzy a prevence technologických rizik, rizik bezpečnosti práce, problematika projektování požárně bezpečnostních zařízení, otázka havarijní připravenosti, krizového řízení a dalších oblastí spojených zejména s průmyslovými haváriemi a přírodními katastrofami a jejich zvládáním. Tlak na stále širší pojetí vzdělání v oboru bezpečnosti a zájem studentů vedl v roce 2002 k založení samostatné fakulty bezpečnostního inženýrství. Od počátku je se jménem fakulty spjat docent Aleš Dudáček a jeho tým. Základem fakulty se stal Institut bezpečnostního inženýrství Hornicko-geologické fakulty. V počátcích fakultu navštěvovala necelá tisícovka studentů. V současné době se jejich počet vyhoupl přes 2000 a studium již absolvovali také první posluchači univerzity třetího věku. O absolventy fakulty je na trhu práce velký zájem. Studenti mohou navštěvovat dvě katedry. Katedru požární ochrany a ochrany obyvatelstva a katedru bezpečnostního managementu. V budoucnosti se počítá se vznikem dalších 4 kateder. Jejich počet by se tak měl vyhoupnout na 6. V areálu fakulty je zajištěno stravování studentů. Pro snadnější přístup k odborné literatuře bylo v objektu vybudováno pracoviště Ústřední knihovny Vysoké školy Báňské Technické univerzity Ostrava. Z areálu Vysoké školy Báňské Technické univerzity v Ostravě Porubě je fakulta bezpečnostního inženýrství bezproblémově dosažitelná městskou hromadnou dopravou.